středový, tohle, tak to si nebudeme počkat. Tak všechny ty pomůcky, jak vzdělávali si takhle, ne, a jenom prostě, jenom nebudeme muset z toho úplně tolik vést, a budeme se soustředit na to. Halo, tak je máme výjíždě nebo jíte stopě? Právně výjíždě, prohy. Ona ta stopa už je tak jako značně už jako... A teď to pěkně zarostlo celkem, poslední době. Jako v tom si nemůžeš, že? Natlačit tak do těch rohů, proto je to vidět, když vykoze na ten oválek. Ale to je... Kristýno, obě dvě otěže má, ať máš stejně dlouhý, máš vnější otěž delší než vnitřní. Musíš je mít stejně dlouhý. Tak. Oh. Háka od stěny ke stěně. Ten oblouk od stěny ke stěně je zhruba 5metrový, jo? Jakože do poloviny mezi X a B v dané chvíli. X a E na opačné straně, jo? Tak. B, E, velký kruh, jedenkrát kolem. Okay, takže teď? B, E, ano. Takže takhle půjdu dolů. Ne, ne, takhle už uděláš kruh. Děláš velký kruh. 20metrový kolem mě vlastně, střed jsem já teď. Jo, já stojím v X, takže X je v dané chvíli středový písmen. Tady teď děláme málo, kde to je chyba. Jo, to mě zmátlo právě. Ano. E je tady. E je tamhle. Jo, aha. Oni tady jsou vlastně ještě další dvě písmena, které já si nepamatuju. Tak, Lucie, tak, už začínáš se hodně hrbit, jo? Tak, a teď bude C, B, A, vlnovka o třech obloucích. Dobrý. Tak, trošku ji ťukni. Díkáme. Tak ti to sedlo zase nesvíždí. Já mám pocit, že ne. Dobrý, tak to asi pěkně. Až to, tak já tě oběhnu a pojám se. Nelej se kolenom. Nelej se sedla, ti vidím. Ne, já myslím, že je dobře. Ale ty si trošku posedí do pravdu. Je to se budu tak mladou holku ještě nikdo nevěděl. Jedeš moc na roh, jo? Pozor na to, jo? Nesmíš toho koně lámat, ty bys měl vyjíždět jakože k tomu X a potom se teprve točit. K X, ke K, teď jsem řekla nesmyslný písmeno. F, M, od stěny ke stěně. No, dáme ho, pojďte projít. Tak dělali jste cvičení, jasně. Pohodí, dáme to letadlo. F, M. No jo. Je to lepší fakt. Já se chvilku budu věnovat tady Jirče, takže běž za ním a já potom si vás bych to vytáhnu. Tam ty skupinu, tak. Dobrý. Teď je takový to. Ruku k těžpišce. Nedrž se sedla, nedrž se sedla. Ne, nedrž se sedla. Nedrž se sedla. Nedrž se sedla. Tak. Tak. Výborně na druhou. Výborně, no to je ono, ještě jednou. Zase na druhou. A teď zkus jakoby k obou, jo. Tak, tak, výborně, dobrý, dobrý. Tak, teď se zkus trošku zaklonit a jakoby opřít se do ruky vzadu. Sedeš se, opřít se o koně. Tak, dobrý, dobrý, výborně. Co jste ještě dělali? Snížení, že? Jo, nohu. Nohu, šup. Pomalu, pomalu všechno, pomalu. Tak a chvilku vydrž a rozpach. Až nepoje z kopce. Tak a rozpach. Neboj se, neboj. Na druhou.
zafixuj se a rozpaš pomaličku. Pomaličku teď. Teď, teď rozpaš. Rozpaš. Ne, ne rozpaš a neboj se, jeď. Rozpaš ještě. Šup. No. Zpátky. Otočku dělat nebudem. Dobře, budem dělat hodně kluz dneska, jo? Tak vidím, že v kroku jako teď v pohodě. Ale když jdu kluz, tak se dovedu nebřit, ale roku. To nevadí, tak to zkoušej po chvilkách. Vem si otěže. Tak si je vem, oni ti pomůžou. Nešklubej s nima, dej je správně, máš je opačně, musí ti ze spodu. No, tak ano, to už se naučila a já ti otočím koně. Budem dělat kluz. Jele, a půjdem do kluzu, jo? Hop. To je ono, to je ono. A chytej ten rytmus, chytej, to je ono, teď se nemusíš držet, dívej. Uvolni se, přestaní kouz dozad a to uděláš tím, že si podsadíš pánem pod sebe. Víš, co ty uděláš? Ty se rozjedeš a dívej se, Jirčo, když vytrčíš zadek, ne, suň ho pod sebe. Chceš se dostat se do předu toho pánu, ne pod sebe. No, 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 skoro jde, ale v kolenách se netržíš. Máš slabší nohy, chtěl by to nějaký cvičení, taťko. Hlavu vytáhni z ramen. Hrud, skvělý, neboj, neděl o pičky. A jdeme tu. Teď to bude znít dobře. A, B, C, hodnotka už je budoucí. Už to vypadá líp. Pánev pod sebe, tlačí pod sebe. Tak, tak, no, ale za osu, nevíš takový zadek, ale hrud. Ale držíš se vůbec nohama, nohy ti glidají. Pevnej se, stiskni ty nohy k sobě. Nebole! Ale spolem, spolem. Sama, jo? Sama si tukni lehce. No, pánev pod sebe, vyhruce, vyhruce. Honzo, jak si na to vyspalem? Vyhruce. Začíná, no, ale možná bude trochu problém se zatáčením, tak... Jo, jasně, ne, já jenom, abych jako když tak... Se dolů, a pobít. Abych se nedozvěděl v půlce hodiny, že neumíš spálat. Papí dolů, stisky kolena, a volní nohy. Ale jeden občas vyhazuje takovej, no. No tak jasně, ne, tak zatím bychom udělali tak, že tady s narovných líných, bez nějakých kruhů, prostě. Velkej, jenom, ať ty koně pěkně pořádně rahety, jakože rozejdeme a on si je to trošku natáhne. Jo, teď nemyslím teď zrovna, jako v tom svalu trošičku ho víc, ať natáhne ten krok trošku dopředu, ať ti za tebou nemají problém s
to neudrží, ne, nezvládnou ty sebraný tvary, tak úplně jo, nebo to trochu to ne, Dělal jsem Terku na kurzu a vím, že ti tam, že máš velkou konkurenci letos. Já zase nepůjdu, a když se soustředím, tak prostě se strašně vklidím. Jdeme. Tak, MK diagonálou změnit směr. Chceš? No protože se snažíš držet nohama. Když se totiž odpůjdu...